No, tady za mnou Sofinka, za mým Matyáš. Matyáš, pojď je. Wow! Ty bogy, to jsme normálně přerost. Tak jo, co budeš dělat? Kašpar. Nic. Já bych řekl 18 mě je. Dobrý. To bylo hezké, nic. To bylo moc hezké, nic. To bylo víc než nic. Já tam půjdu, já tam normální kotel a řeknu. A ona, co budeš dělat? A já. Tak moji milí, co myslíte? Bylo to ok? Ne. Nebylo to být. Dobrý. Ok? Blbý? Sakra, tak si můžu říct dvě věci. Vyhrál. Je tady ještě někdo, kdo by chtěl jít na pódium a ukázat Brnu, co umí? Ale to těch vás najednou nějak hodně. Ty? Bude to něco těžkého?